Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z dalším dílem ze hry RimWorld a z naší středověké kolonie, kde nastala zima. No, na streamu jsme se připravili na zimu a zima přišla, jak jinak. Zima vždycky přichází, že jo, winter is coming. A máme krásný zimní oblečení v podobě takovýchhle plášťů vyrobených z kůží. Tady nám trošku hoří, ale to je dobrý, ono prší, to se uhasí. A máme dokončený seník. Pracujeme na zbroji, tady se nám udělala dobrá zbroj, tak to je skvělý. Tu dostane, já to zatím zakážu asi, a ti zatím nikdo nedostane. Počkejte, já jsem chtěl někomu, kdo to byl, Demon dostane tady kladivo z břidlice, schválně, jestli má lepší útok nějaký. Poškození zblízka za sekundu 5,3. Průraznost zbroje při boji zblízka 21. To jsou asi nejdůležitější údaje, ne? Oh, počkej! On má ještě bonusy k práci, do prkínka! Jajajajajaj, to jsem si nevšiml. Olala. Obecná rychlost práce plus 10. To, aby všichni dostali kladivo, tyhle. Doktor může dostat skalpel, to vím, ten jsem tam viděl, ale neviděl jsem, že kladivo. OK, 5,321. A démon má teďka 53, ok, má větší poškození za vteřinu, ale nižší průraz zbroje. Většina útočníků zbroje nenosí, takže je lepší asi nechat zatím poškození zblízka za sekundu. 5,64, když si vezmeme někoho, kdo má meč, třeba tady, to je dlouhý meč teda, to je 8,6, Gladius je na tom jak? 7,523, ok, Gladius je takový střední. Tak, my tady, já jsem udělal teda zbroj, jenže zbroj nestačí, že jo, potřebujeme helmu. A nejenom to, potřebujeme i boty a rukavice, abychom měli celoplátovou zbroj, takže to je, kolik má tenhle palcát mimochodem? 7 a 21, oh, no tak démon dostane palcát v tom případě. Zase na druhou stranu, ale to kladivo mu... Demone, co ty děláš vůbec? Ty jsi stavitel, no to potřebuješ. Tak hele, jinak. Pojď se, kde je démon vůbec? Co děláš? Vaří. Ok, hele, až dovaříš, pojď se vyzbrojit. A vzhledem k tomu, že tam máme daný mod na záložní, nebo boční, nebo příruční, nevím, jak se tomu říká, zbraně, tak bude moct sebou tahat i to kladivo. Ale otázka, jestli mu to bude dávat ty bonusy, tyjo. No. Teoreticky bych to mohl udělat naopak. A to já se nedozvím, jestli mu to dává ten bonus. Too heavy. Ok, počkej, tak se vyzbroj tímhle schválně. A tohle si vem jako sidearm. Tak, výborně. Takže to má jako hlavní věc, to nosí sebou a když bude bojovat, tak mu to přehodíme. Dobrá, no a já jsem vás varoval, prosím pěkně, že já nemůžu začínat s modama do RimWorldu, nebo do čehokoliv v podstatě, ono se to týká všeho, protože... kafe tady. Protože jakmile začnu s modama, tak nevím, kdy skončit. A je to pak peklo, takže jsem stáhl další mody. Tak za prvý. Naše stáje je krásný. Můžou být teďka ještě hezčí, protože máme ploty. Takže... zde... uděláme to, co jsem chtěl udělat. Takhle to oplotíme. Výborně. Tak. Můžeme i dělat bránu, a to jsem nepochopil, jako jak se to... jako to má být jako do toho, nebo... jsem nepochopil tohle z toho. Fence gate. A gate made of wooden beams. To možná jako jenom, jakože, a je to brána. Protože když to táhnu, jako když to stavím vedle sebe, tak to nic jako nějak nenapojí, že jo? Když postavím třeba takhle, a na toto nemůžu napojit, to se plot se jako postaví jenom takhle vedle sebe. Vypadá divně. To už bych teda jako rovnou udělal spíš takhle, jakože vchod.
No a nebo můžu rovnou udělat takhle bránu, že jo, a můžu to napojit a ono se to hezky spojí a máme tady bránu. No, nevím. Takže to je jeden mod, prosím pěkně. Druhý mod, který je stažený, jsou podlahy. Více podlah. Mimochodem máme tady podlahu přímo pro stodolu, dřevinou, ale mně se líbí tahlensta. Co jsme udělali, respektive, ona tady přibyla totiž ještě tahlensta. To je přesně ta, jak jsem mluvil na streamu o tom, že jak má babička v maštali, tak má v podstatě takovouhle podlahu, víceméně. Ale spíš takových jako z víc opracovaných kamenů. A tam byly kdysi dávno ustájený koně, takže jo, to by bylo něco takového, ale předělávat se mi to teda upřímně teďka už moc nechce. Co tady ale máme je teda přímo různé podlahy, což je super, to pak vyzdobíme tím hrad jako takovej. Máme tady i slaměnou podlahu, to jsem říkal, že bychom mohli vyměnit tady. Já na to potřebuji seno, ale ty bláho, wow. Takže to pak můžeme různě vylepšit, upravit, to je krásný. Co je další mod? Jo, v těch podlahách je taky něco, je tady nová dřevěná podlaha, klasická. Vylepšil se to? Ta klasická podlaha? Ne, máme tuhle klasickou podlahu. A to je nová dřevěná podlaha. To přidělávat celý podlahy do prčic, teď ne. I když možná kdy jindy než v zimě, že? Když není moc co dělat. Tak to je jedna věc. Druhá věc je teda nábytek, ten máme předělaný. To na videu ještě nebylo, že jo? Takže to je, jsem ukazoval na streamu, máme nový nábytek tady, nový postele, jsou fakt pěkný, jo. Židle, křeslo je moc pěkný, to někam dáme, pak to vypadá super. Jediný škoda je, že ty produkční věci nejsou změněný, tady jediný, co je změněný, je kvasný sud, a ten je pomocí jiného módu změněný, ne podle pomocí toho, tenhle reskinoval nábytek akorát. A co je dál, máme spousta dalších tady různý tyhle ty bodce proti kavalérii, příkop tady máme, pak tady mám ty útesy, což budou super, až budeme dělat třeba takhle, jo, můžeme udělat kolem, musíme zvolit jiný, kolem takhle hradu pak uděláme útes. On v podstatě jakože nezabrání tomu, aby tam ty lidi šli, on jenom je zpomalí. Což je takový škoda. A naopak ten příkop zabrání lidem, aby tam šli. Dá se ale zničit. Dá se zničit příkop. No, takže to uvidíme, nebo respektive třeba zasypat, nebo něco takového. No, pak jsem si stáhl tady Gloomy Deco, což nám umožní tady stavět koberce. To je něco, co jsem chtěl. Já jsem si stáhl ještě mod na koberce, protože mě si ty koberce nikdy nelíbily. Já je nemám zkoumaný, takže já je neuvidím. Okay. Ale tenhle ten mod přidává koberce jako přesně to, co jsem chtěl, jo? Jakože to je koberec, a ne jakože místo podlahy zbourám, prostě vybourám kus podlahy a je to jakože barevný a je to koberec. To dělá ten druhý mod, ale tenhle ten vyloženě přidává koberce. Takže to je super, to pak můžeme někam takhle do těch pokojů přidat. Pak jsou tady Boundary Wood ze dřeva, je to nějaký korejský mod mimochodem. Tak nevím, co to je. Nevím, co to je Boundary Wood. Nevím, co to je Boundary Wood. Co je Boundary? Boundary. Boundary, hranice. Hraniční čára. OK, a k čemu je to dobrý? Jsem nemyslel, že to je tak doslova, teda upřímně, ale dobře. Nevím, okej. Okay. Můžeme to je vážný. Dobrá, a máme tady nějaký čajový setík, máme tady kytičky, tyjo, jako úplně nějaký, můžu to dát na stůl? Oho! Máme tady medvídka i. Tohle je dobrý, ale. Sud? To jsou dekorativní věci, myslím, že určitě jenom. Nebo tady půl sudu v podstatě, nebo to je kýbl, koukám, kýbl, bucket. A tady máme celý sud, tak můžeme jako dekorativně někam pak udělat, to je jedna věc. No a druhá věc, tenhle mod. To jsem přesně chtěl, to jsem přesně hledal, to jsem přesně potřeboval. Takže tady máme skříň. Yes!
úplně normálně. Tady máme, jo, tady jsou, hej, tady jsou upravený ty výrobní budovy. No, tak to je výborný. Jesus. To je výborný. A tady je plot. Počkej, ten bude hezčí než tamten. Počkej, to není. Jo, ten je hezčí. Sorry, tenhle zbouráme, tenhle je hezčí. Vyhrál v soutěži nejhezčí plot 2021. Tak. Mimochodem máme krp. Můžeme si dát krp. Yes. Můžeme si dát, tady máme poličky, tady máme manažer. It's a cask for animals, you can store food and hay. Jo, prostě nějaká další polička ve smyslu. Tady máme nějakou bednu. Wow. Stoly. Nástěnou lampu mimochodem. Yes, konečně budeme mít tyhle hnusný louče tady všude. Nástěná lampa. 20 oceli teda, ty krásy, teda jako svině. Tady máme pouliční lampu. Můžeme pak udělat, až budeme mít tady nádvoří. Tak tady můžeme udělat prostě k tomu. Wow, nice. Misky tady máme. Hej. Wow. Oh, tam jde dát přímo sláma. Ty kráso, ok. Wow. Pouliční lampa. Lavička. Hej. Stěna. Zeď teda. Went fall. To jako ventilace. Window wall. Hej, to je. Oh. Můžeme dělat okna. OK. A pak je tady door frame. To jsou rámy, no futra v podstatě. To zkusíme tady někam. Zkusíme to třeba sem. To bude vypadat. Co tady dál? Postele. 1, 2. Tyjo, mně se líbí docela tyhle z tamtoho předchozího módu. Ty kráso, ale to bude potřebovat dřeva jako svině. Starý dveře. Hey, já to jsem přesně chtěl říct, že ty mody nemění dveře, ale tyhle měnějí. Nice. Ohniště. Počkej, co to vyžaduje? Žulu. OK. No tak to je mega mod tohle. To je mega mod. Jak má to kladivo, jak ho používá? Jako vypadá to lehce jako podivně. Rozeber ty dveře a postavíme tam ty nový, schválně si to bude vypadat líp. Tak mezi tím postavte nějaký ty skříně tady třeba. Ježišmarja. Víte, co bude nejhorší, až přestane fungovat ten mod, tak to všechno zmizí. Já nebudu moc načíst tu hru v momentě, kdy ten mod nebudu mít aktivní, že jo. Takže pokud ten mod nebude fungovat, tak my nemůžeme ten save už nikdy hrát, nebo můžeme ho hrát, ale jako nebude fungovat, no. Je to dobrý jenom, když nechcete dveře, no. Počkej, to udělám tamhle. Tak z toho jsem nadšený, to je super. Toho jsem teda úplně mega nadšený. Dáme sem takhle, tam chybí. To se mi líbí. Jej. Hele, krejčovský stůl. Jdi do háje. Já tady mám zadaný už úkoly, ale do prčic. To nevadí. Počkej, co tady máme všechno. Se mi líbí. To je super. Hand tailor bench. Yes. Tak, smazat. Yeah, ono to vyplňuje ty dveře, pesky. Hele, můžeme udělat to. Stavba, zeď. Tady máme nějaký palisády, brány a tohle, to pak uděláme. Ty až mám normálně z toho chutí. Si vypnout jako nějaký útoky zatím. A jenom čistě jet prostě stavbu.
Je, to je krásný. To je krásný. No, hehehe. Cool. Čistě prostě jenom stavět si. Tak, malá socha dokončená, mizerná, já je to možná prodáme někde, co? Šetříme nějaký peníze, tak. Hele, tady zkusíme tu novou podlahu, jak bude vypadat schválně. Dřevěná podlaha. Co si uděláme v této velké společenské místnosti? Dřevěnou podlahu nebo kamennou podlahu? Já bych možná už udělal kamennou podlahu tady. Máme pískovec. Pískovce máme dost, takže bychom tady mohli udělat random paving sandstone. Máte nějaký jako vzhled 2, OK. Arabesk, to je moc takový jako moc noble. Vzhled 1, hexwave, to je 1, digital, to vypadá divně asi. Vzhled 1, možná 2 bych chtěl. Vzhled 2, OK. Dáme tohle. To neuvidím vlastně v náhledu. Random. Tak zkusíme ten mozaik a uvidíme. Tady uděláme takhle na 2 místech. Uvidíme, jak to bude vypadat. No, když tak změníme celý. Neúspěšná výstavba. Prčic. Celou tu podlahu. To vypadá divně. Ten prostředek je fakt prázdný takovej. Dáme ten random paving. Tady. Jo, ten krejčovský stůl vypadá výborně. Máme další stoly. Tohle je, prosím pěkně, video, kde se budeme čistě kochat jenom módama. No ne všechny, no. Máme výzkumnej, tady butcher. Co to jsou stupně? Random paving. Jako to by asi šlo možná, co? Musíme naházet. A musíme udělat krb. Musíme samozřejmě někde udělat krb. Já bych teda jako, mně by se strašně líbilo, kdyby krb byl vidět, jakože zepředu. Jo, že máme tady krb takhle. Jaký je v tom rozdíl? Komponent. Pracuje jako elektřina? What? To se mi nelíbí, jestli to pracuje jako elektřina. Nechci, aby to bylo jako elektřina. Jo, že jako, když bych to dal tady, tak ho neuvidíme pořádně, ten krb. Ale když ho dáme tady, tak ho uvidíme, ale musím tady udělat nějaký přesun věcí. To vypadá taky divně, ty bláho, ta podlaha. Ale možná ne tolik. Je docela v pohodě asi. Platnost úkolu vypršela, no jo, co se dá dělat. Oni stejně nemají moc co dělat, hoši. Takže já je zaměstnám tady tímhle s tím. Odstraňování podlahy je relativně rychlý. Tady mají volno. Jo, a já potřebuju tam zadat ty nové věci taky, že no, to zadáme pak postupně zase, až to budeme připravovat. Co tady někdo dokončil už? Tady někdo dokončil něco?
Jo, boty i rukavice, ale už to někdo má do prčic. Ježiš, ten má boty. A Vity má rukavice. Vity ale rukavice nepotřebuje. Se na mě nezlob, kámo. Kdo měl ty? Počkej, Xion potřebuje větší výzbroj, protože to je doktor. Tak. Já vždycky posílám chudáka do čelní nějaký linie a ty misky. Cože to stojí ocel, že jo? Jaj. No. Medieval tournament. Wow, oni jsou tady úkoly vlastně v tom, v rámci tohohle, to je super. Ok, Alice se nudí, počkej, Alice dělá co? Oni šijou, myslím, že to jsou krejčí, ale i lesníci a dřevo myslím, že potřebujeme, stále by to chtělo, takže pojďme nějaký pokáce tady. Medieval tournament, středověký turnaj. Lord of Farustia bude pořádat turnaj poblíž Disberium Stronghold. Přijdou vlasti. To nevím, kde je. Já nevím, já si úplně nejsem jistý, jestli jsme připraveni nějaký úkoly. To je těsně vedle nás, ty bláho. Nepřičkej, to jsme my. Tady jsme my. Ne, to nejsme my. Kde jsme my? To jsme my. Úprlíkov. Okay. A... Kurňa. Ruiny? Jo, to je ten úkol. Já si nejsem úplně jistý, jestli jsme připraveni nějaký takovýhle úkoly teďka aktuálně. Se mi nechce asi moc zatím řešit, hrotit. Připravte ovoce. Maso taky. Ježíš, máme masa, sušte maso do prčic. Připravte maso na sušení. A potřebujeme udělat další sušičku masa. Tak. Tady to bude muset posunout, tu obranu, už to vidím. Pač tady jestli bude nějaká venkovní sušička. Čekejte. To můžeme napojit takhle, co? Já teda jako upřímně nevím stále, jak budou ty hradby vypadat, takže to bude další taková záležitost. Možná ještě zkusím najít nějaký mody na lepší různý jako opevnění a podobné věci. To by taky asi nebylo marný. Ale to přímo takhle napojíme. Uvidíme, jak to napojíme. Víš, že by to chtělo udělat na těch krajích, když už. Tak, dobrá, tyjo. Hej, ono to ukazuje dobrá, že je dobrá. Hugo. A ono to funguje jako skladiště. Wow. To funguje jako skladiště výstroje. Holy. No, to je super. Kurňa. Počkej, a máme... Máme třeba, jako já si to můžu nastavit jak chci, že vlastně v podstatě. A proto tam je zbroje, zbraně, tam je zbroje, hadry a tohle z toho, okej. Okay. Kolik se to tam vyjde, ale? Uvidíme. Tak, rozeberte tohle lidičky a jdeme na další podlahy. No. Hele, oni to tam fakt odnesli. Má to nastavený to skladiště rovnou jenom seno? Výstroje, to má odstavený, ale to je jedno, výstroje žádný není nastavený, nemá. Granule, seno. Hej, to je luxus, boj, jo, tohle z toho, to je výborný. Jej, tam spí ve stájích. Jej. Okej, okay, super. Tohle odneste.
tohle taky a prodloužíme ty stáje už pak. Tyhle, to je super. Shit. Třeba ještě teplé oblečení. Zajistíte mi nějakou teplé oblečení. Poleno nemá teplý oblečení. No, venku je 3 stupně a on je do 3 stupňů. On má zbroj, že jo, jenom. Pal v horku. Okay. Odmítnutí ze strany Smiley. Hele, tyhle, přestaňte se tady párovat. Všichni chcípnete stejně. Hroznou smrtí. Vám uřežou nohy a ruce. Středověk. Tohle je super. Tohle je super. Všechno je super. Tyhle mody jsou parádní. Tak, sušíme masíko. To je skvělé. Tak máme dřeva. 1300, tyhle máme dřeva. Dobrá, co dál za nábytek? Mini table. Holy shit. Tyhle je úplně, to bude tak... To bude tak luxusní tohle. End table. A small bedside table. Čí stolek. OK, OK. Ty vole. Jako tohle by bylo tady dobrý, to ohniště asi. Já bych chtěl spíš ten krb teda takovejhle. Ale on nebude vidět tady do pičic. Uděláme to, posunem to nějak. S tím, že bychom udělali ohniště tady. To už se zase nudějí všichni. Pojďte mi dělat další ty plate boots, plate gloves, děkuju, a těžit další ocel tady. Tak, děkuju. Další maso připravte. A ovoce nemáme. Ale můžeme to udělat jednoduše, můžeme to udělat takhle. Tak, tady něco sklíďte. Co třeba tady takhle? Bez syrup, ne? No jasně, to bude javorový syrup. Tak, a pak mi pojďte vytěžit ještě tohle celý. A já tam postavím normální zeď. Tak a my teoreticky bychom mohli pak nahradit tyhle z ty hnusný ventilace tímhle s tím. Protože to funguje jako ventilace, ale vypadá to mnohem, mnohem líp. Takže to zkusíme tady. Já tam teda musím postavit zeď prvé, on se to staví na zdi. Hej, vy jste mi dodělali tohle. Cíle, ok, najednou máme milion. Můžu to stavit přesto vlastně? Ježiš, já to můžu stavit přesto, já to nemusím dělat jak debil takhle, ok. Dobrý, koželuství dokončeno, výzkum. To znamená, budeme moct dělat lehkou koženou zbroj pro naše třeba lučišníky. Tak. Koníčci to hezky odnosí, to je paráda. To já přemýšlím, že udělám dveře i tady možná, co? Co? Dělej tady. A stůl přesuneme sem takhle do rohu. Tak, koně tahaj tu ocel. To je lux. Už si žrali to seno jediný. Hele, bizoni. Já vás asi zkusím ulovit.
když to bude moc... Když se naštve, tak je povitým. Oh no. Ty vole, dobře vy ty. Cool. Tak šup, tu ventilaci. To mě zajímá teďka. Tady je zima. Není tady, 23 stupňů tady. Tady venku už je co? Venku je 8 stupňů, okay. Jsem zvědavý pak taky na to teplo, jaký bude produkovat... Hele, karavana. Jaký bude produkovat ten krep. Ty jo, tak to je super. Tak to jsme udělali spoustu práce. Nebo spoustu práce. Přidali jsme spoustu věcí, který docela hezky rozšířují tu hru, dle mých představ. A máme teda tak už jako pěkný náběh na nějaký hezký středověký kompaktní nějakou sestavu módů, které se dají používat takhle, když chcete hrát středověký RimWorld, s tím, že já teda ještě, my tady máme nějaký jako obranný věci, jakože tady jsou nějaký tyhle, to je v tom základním módu, řekněme. Ty bodce proti kavalérii, tady máme další, tady ten příkop, tady pak máme nějaký palisády i s bránou, jo, že tady můžeme dělat takhle bránu a tady do toho, ten rám a tady bránu a tady můžeme na to navázat palisády, ale to jsou furt palisády, to je jako velmi takový jako obyčejný, tady máme nějakou zeď, jako nevím, která se nedá přejít a drží, taková obyčejná asi zeď nějaká, nevím. A zabezpečení to nic. Jako žádnou hradbu nebo něco takového jako úplně nemáme. Nevím, jak by se to dalo dělat třeba, když uděláme tohle a uděláme takhle třeba a dáme tady takhle. To jsou krátký zdi, který jako, jo, který, přes který budou moc střílet. To by jako šlo asi, ale tam je problém, že jdou přelíst. V tom ta palisáda má jako výhodu, že my můžeme udělat třeba takhle a můžeme tady mít takovýhle okna. Oni skrz to můžou střílet, ale nikdo neproleze dovnitř. To je super věc. Ale... něco kamenného v tom smyslu by to chtělo. To je super. Na ty lampy si těším, až budeme takhle venku, tady jako, tady takhle, u stáje, teďka dáme ty lampy třeba, můžeme dát. Tady můžeme postavit takhle u toho, jo. Jo, to je nástěná ta. To můžeme tady takhle zkrášlit hezky. Cool, to postavte. Tak, ježiš, to je super, musím najít nějaký další módy. Já vám říkám, nechtějte, abych začal něco hrát s módama, protože pak nevím, kdy skončit. Každopádně, pro dnešek je to ale konec, teda z tohohle dílu RimWorldu. My pokračujeme dále na streamu a to asi v neděli. Velmi pravděpodobně v neděli až někdy od 18, možná něco později uvidíme. Každopádně je dost možný, že vyjde ještě nějaký video mezi tímhle a dalším streamem. Takže dávejte pozor na YouTube, co se tam objeví. A pro dnešek je to skutečně všechno. Jaký koni další naverbujeme. Pro dnešek je to skutečně všechno. Já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video. No a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.